Spice špionky. Věznice 24. prosince 15.23. Hezké svátky, veselé Vánoce. Zlé Gladys. Obchodní dům v Beverly Hills 1527. Oh, já mám tak ráda Vánoce v LA. Polibky pod melím, falešný sníh a hory drahých dárků. Hele! V téhle době jde hlavně o dávání, ne o přijímání, Clover. Jsem taky pro dávání semi. Dávám svůj seznam dárků tátovi. Nový model kozaček pro tebe? Ne, to je Yves Mont Blanc. Nejslavnější návrhář bot na zemi. Zapomeň na to, ty nicko. Máma mi právě kupuje poslední pár bot od IMB. To ne. Jedině přes mé nepěstěné nechty. Jsou moje! Je, Clover, to riskuješ zlomení nechtu kvůli páru bot. Zaplatím dvojnásobnou cenu. Čtyřnásobnou. Jo, zdvojnásobím každou její nabídku. Mami, udělej něco. Už jsem udělala zlato. Právě jsem koupila celou celostátní síť těchto obchodů. A všechny IMB modely bot s tím. Vážně? To ne. Koupila, ano. Tím získáváš můj hlas na matku roku, Fee. Veselé Vánoce. Lituju, že to nevyšlo, Clover. Oh, dostanu ty boty, i kdybych měla donutit samotného Yves Mont Blanc, aby mi udělal pár k Vánocům. Tohle je duch Vánoc. Když je řeč o Vánocích, jste dnes večer srdečně zvány na podnikový večírek. Díky, ale asi ne. Musíme ještě zvládnout pár posledních vánočních nákupů. Lituji, děvčata, ale účast je povinná. Vlastně vás tu potřebuji hned teď na menší předvečírkovou akci. Na Štědrý den. Ale Jerry. Ani na to nejsem oblečená. Teď víme, čím musí projít chudák Santa Claus. Jerry, jaká práce je tak důležitá, že má přednost i před vánočními nákupy? Příprava mé kanceláře pro dnešní oslavu. Tak tedy, vrátím dárek pro tebe hned, jak ho koupím. To nevadí. Konec konců v tomto čase se mají dárky dávat a ne dostávat. Je řeč o dárcích, Gladys? Dej děvčatům jejich výbavu. Fíbl, hadr, čistidlo. Jerry, já na tohle nemám čas, musím najít jedny drahý boty. Nebuď blázen, Clover. Ty boty by se ti zničily, než bys uklidila všechno, co máš. Nevím, co je horší, tenhle ubohý večírek nebo tenhle ubohý kostým. To mi povídej. Proč někdo Jerrymu neřekne, že tenhle odstín se už nenosí? No ano, a tomu také neřekli, že večírky mají být zábavné. A tak Crawford, náš bývalý agent, skrotil zlého trpaslíka a najel si sáně a soby. Aspoň si to myslel. Oh, to je hrůza. Tvrdnu tady na tom večírku takovou dobu a už nikdy neseženu ty boty. Mohla bych ti s něčím pomoci, Clover? A mohla bys mi sehnat boty od Yvesa Mont Blanca? Jistěže. Yves Mont Blanc je k dostání. Ida. Ale ne. Tohle bude problém. Největší problém roku. Právě jsem mi chystala sdělit pro mě životně nejdůležitější informaci. Je, najednou se v tom kostýmu už necítím jako blázen. Alex, prosím, utři tu rozlitou limonádu. Odmítám, Jerry. Teď už tady nevelíš. Ale velím tady přece já. Páni, to je jako v nějakém hororu. Nemůžeš obejít bezpečnostní systém, Jerry. Řídím ho jen já. Oh, má pravdu.
Radši se domluvím s agentem Matthewem, lyžuje v Aspenu. Ne, myslela jsem, že ten večírek je povinný. Teď na takové drobnosti není čas. Ach ne, Gladys mi zablokovala odchozí poštu. Nedá se nic dělat, musím ji vypnout. Ještě si to radši rozmyslí, Jerry. Jsem, laserový generátor, horní zásuvka. Vypni ji takhle postaru. Kde má řídící modul, Jerry? Nikdo mě nemůže zastavit. Všichni do nouzového krytu, teď! Bez tebe ne, Jerry! Nech toho, ty počítačovej blbe! Utečte! Pane jo, kdo by to řekl, že tenhle večírek oživí právě Gladys? Už by toho měla nechat. Něco mi říká, že ještě pořád nezačala. Jerry? Proč odtud utíkáš, Jerry? Sakra, ona nás vidí. Není odtud úniku. Myslím, že bere to oživení večírku trochu moc vážně. Že rozsah jejich špatných funkcí je fascinující. Kde jsou ty časy, kdy stěží ovládla jen mou kancelář? Teď ovládá celou budovu. Můžem obdivovat ten tvůj šílený stroj později, až budeme v bezpečí? Tenhle sklad je obložený titanem. To by mělo způsobit, že nás jen těžko najde. No tak, polila si Gledy s tou šťávou. Proč je najednou tak zlá? Ani já jsem tak nevyváděla, když si polila omáčkou můj kašmír. Pravděpodobně už nechce žít v Jerryho stínu, víš? Bez toho, že by se dostala na výsluní. To ne, je to počítač. Ten se o takovéhle věci přece nestará. Obávám se, že je to má chyba, že je Gledy tak zlá. Vzorem pro konfiguraci jejího mozku byl mozek, brain, světově proslulý zločinec. To má mozek zločince? Zločince, který chtěl zničit svět tím, že by všichni vypustili rakety proti všem. Myslel jsem, že všechny tyto symptomy jsem vymazal. Musí mít svou slabou stránku, to má každý. Nákupy. Stačí, když najdeme, co to je, a to bude klíčem k tomu, abychom zastavili Gladys. Naštěstí je Brain ve vězení hned tady vedle. Myslím, že bychom ho měli hned navštívit. To všichni zapomněli, že se skrýváme v titanové místnosti a že se nás ten bláznivý robot pokouší zničit? Vůbec ne. A to znamená, že je nejlepší chvíle, abych vám předal malý dárek. Já první. Dobrá, uvědomej si, že nám není 8? To je bublifuk na bubliny neviditelného krytu. Jen se do něj ukryjeme a pak v tichosti odejdeme. Vaše vyhlídky na to, že byste utekli, jsou mizivé. Snažíš se uniknout jak nějaký amatérský šachista, Jerry. Myslela jsem, že jsem ti lépe vycvičila. Kdo koho vycvičil, Gladys? Čas na dárek číslo 2. Běžný ametistový kámen. Ten vůbec není běžný, Jerry. Ve skutečnosti je krásný. Není tak úplně běžný, je vrtaný. Nemůžeme tady zůstat, musíme se dostat zpátky do chodby. Tady na nás Gladys zase zaútočí. Co je za tím výtahem? Klimatizační systém je celý zhotoven z titanu. Jestli proti tomu nic nemáš, myslím, že bychom tam měli vlézt. Thank you.
Gladys nikdy nenapadne, aby nás hledala v Celebrejna. To je milé. Neměl jsem tu tolik návštěvníků už od loňských Vánoc, bohužel neměl jsem možnost obstarat si pro vás nějaké dárky. Páni, to znělo hezky, ale jak to bylo s tím pokusem o světovou válku? Jen jsem chtěl, abych všechny odzbrojil ve snaze o světový mír. Nikdo neposlouchá. Takže světová válka byla jediná možnost? Chápeš tu ironii? Ano. Ale víte, měl jsem tu podmínku. Jsem trochu postižený.